Tady Cartman 2.2.0. Já jsem tam u pokračování vlastně Mafie jedničky. U minulýho videa vlastně. Jo, vydal jsem minulý video, takže první díl, tak se ani koukne, jestli jsem ještě neviděl, protože to docela navazuje. Teďka já tam udržuji a jdem pokračovat v příběhu. No, schnáčti. Můžeme, pokračujeme. Jak se vede? Dino, Lou, chcete něco Donovi? Ne, jen si chceme promluvit s tím taxikářem, to je celý. Fakt, jo? Jo. Ale je to Donův oblíbený řidič, takže jestli mu něco chcete, řekněte to mně. Jo, takhle. Kámo, my odsud rozhodně nepůjdeme s prázdnýma rukama. To ne. Taky můžete odejít rozmrdaný na sračky. No dobře. Tak se mějte, hoši. Pojď, Lou. Co posel? To nestojí za to. Pojď, zajdeme za Donem. Donem Salierim? Já. Tohle ho určitě bude zajímat. Kapitola je dokončena. Uprchlík. Na další. Molotov party. Jak se jmenuješ, chlapče? Tomas. Tomas Angelo, pane. Frank říkal, že máš problémy. Ano, pane. Rozmlátili mi taxíka na hady. Morelovi grázlíci po něm šli, protože nám jednou pomohl. Ten taxík je tvoje živobytí? Ano, pane. Cítím za to jistou zodpovědnost. Takže ti nabídnu malou půjčku, aby se ten taxík mohl opravit. Cením si to, pane, ale nestojím o milodary. Co tady pak děláme? Chci dostat ty šmejdy, co mi zprasili taxíka. Slyšel jsi to, Franku? Ten chlapec po mně chce svolení k bitce. Ano, slyšel. Tak dobrá to, Angel. Všechny Morelovy gorily se poflakují v jeho baru. Ty víš, kde Paulí. Jasně, šefe. Výborně. Tak můžeš jet s Tomem. Hned vedle baru mají parkoviště. Pár těch plechovek rozmačí. Ať si Morello uvědomí, že tvrdě pracující hochy v mojí čtvrti nikdo být nebude. Díky, pane Salieri. Nesklamu vás. A Tome, až se vrátíš, promluvíme si o tvoji budoucnosti. Nikdo jiný tě tu nezná. Tak dávej bacha. Jasný? Jasně. OK. Ještě si tu... Come on. Kdo je ten novej? Nějaký groškář. Trochu mu pomáháme. Bude vozit šéfa? Ne, o svůj šéf tak snad to nepřijdeš. Posedávání nenávidí. Duda jako prase. Když šéf řekne
To mi jasný. Co dělá? Chodíme za ním, když nás čeká nějaká těžká práce. Vždycky nás pěkně vybaví na případný trapno. Buongiorno Vincenzo! Ciao, Pauli! Jo, ta bude zpívat. Tak koho tu máš? Viní, tohle je Tommy Angelo. Děláme spolu takovou prácičku. Dobře, dobře. Potřebujete pistole nebo puši? Ne, chceme jenom odepsat pár autáků. Jo, tak to bych tu něco měl. Tohle je čistá klasika. Baseballka. A kdyby to nestačilo, mám tu ještě nějaký koktejl. Ajajaj. Je. Si nepřipálíte Rád tě poznávám to. Dej mi vědět, kdyby ti Paulí dělal těžkosti. Trochu ho srovnám. To mi je jasný. Tak pak. Ralf je v garáži. Je to úplný magor. Ale s autama to opravdu umí. Fakt nechápu, jak to ten pitomec dělá. A to mechanik. Že s rukama motoru je jako kouzelník. Než dělá pár let. Ježíš, ta chvilka. Vytáhni si hlavu z prdele. Co to kurva Paulí? Ježíš, tam úplně to fakt jede. Promiň, Ralfe, dělám si jenom prdel. Vidím, že pořád kuláš, takže tu teď máme dva kriply. To ani hovno. Jasný, Ralfe. Jasně, Paulí. Tommy. Tommy Angel. Těší mě. Jak jsem říkal, Ralf je trochu cáklý. Ale když mu dovalíš kradený auto, udělá z něj tvoje. Máme s Tomem nějakou prácičku a potřebujeme kar. Co tohle, Paulí? Není to žádnej hondrot, ale Bezva, tak jedem. Budeš vidět. A ne, že se tu příště budeš zase flákat. Co, že to nefláká? Že jdou jenom svou práci. Ti přeříznu brzdový lanka, kretén. Netuším, o co se Ralf s touhle károu snaží. Chci ti ukázat, o čem ten skvělý život je. A ty teď musíš řídit něco, co si před 20 lety mohla koupit moje máma. Jak Ralfa znám, tak jí to možná šmajznul ze dvora. Auťák je dobrý. Aspoň trochu změna od taxíku. Nehraj si na slušňáka, vždyť je to plechovka. Takže. Na tom nákladáku to byla whisky? Jo, novej dodavatel. Vy s ním kšeftujete za dne? Normálně ne, ale tohle byla jejich první dodávka. A policajti nepůjdou jen tak čmuchat na naše území. To je jasný. Morello, což je ten chlap, co mu vypálí škáry, má u zboru víc kámošů než my. Ale bude to v cajku, dokud budeme opatrní a pohlídáme si záda. Ta kanadská whisky se nám přišla. Kdybys chtěl lahvinku, tak si řekni. Pro naše lidi máme malou zásobu. No já za tolik nepiju. Dřív jsem většinou chlastal domácí gin. Ale teď už moc ne. Není to nic extra. Teď už ale není nutný s chlastou oslepnout. U nás si čuchneš ke kvalitnímu zboží. To je fajn. Díky. Nejde jenom o ten chlás, co dodáváme, Tome, ale taky kam ho dodáváme. Ty holky, co tam mají. Nejlepší stoly, nejlepší jídlo, nejlepší buchty. To je pane život. Teď chci hlavně zprasit jeden těm šmejdům, co zprasili mě. Jasně. A kromě toho, člověk by mohl skončit v pěkným průseru. Domluvíš o průseru, když se chystáš podpálit Morellovi parkoviště? Mám tě tu jako posilu. Takže v cajku. Kdyby se něco posralo, hlavně jim neukazuj ksicht. A kdyby jo, naložím tolik, aby na tebe To zapomněl. byly semafory, já jsem, jako když jsem to hrál naposled, tak jsem je tam neviděl.
Tu jsme tu? Teď už jsme na modelově půdě. Takže je nějaká hranice mezi jeho a Salieriho ulicema? Ne tak docela. Pořád se to trochu mění, ale obecně máme pod palcem malou Itálii a jeho lidi zase Nordpark. A ještě kousek dál. OK. Když se odstneš na špatným chodníku, ve špatný čtvrti a nepoznáš, že bys měl dáhnout někam do prdele. Ucítíš to poznání dřív, než na tebe vůbec začnou nevraživě civět. A to fakt kraksná. Co bych sám došel pěšky, bylo by to rychle. Si zaparkujeme. Modelovi gorily tlachaj a hulej vpředu. Tady pak mají vzadu. Co? Jako prase. Nějakou gorilu nechají hlídat, ale to je vždycky nějaký hňup. Tak pojď, tudy. Musí se tam blížit a rozmlátit ty káry. Dát jim jasný vzkaz. Jasně. Co budeš dělat ty? Koukám, jestli tě zastřelí. Co? Ty jsi takový hajzl, Pauli. Takže pěkně tiše. Víš Ok. snad, co znamená tiše? Jo, přesně tak. Ale na to máš svoji lidi. Ale neboj, jednou se dočkáš. Když nebudeš vystrkovat hlavu, nemá ti kdo ustřelit. Tak skoč tam. Konč. Ale šéf ve městě nasral spoustu lidí. Takže je opatrný. Když mi čas se platí. Jo, to není problém. Už nemluvíte, co? Pojď. Já chci po schodech jít. Pořádám to po schodech. Dělám to fakt hajzlovský. Co nemá tušení, který idiot tě sem poslal? Dino, poslal mě Dino. Dino? Salieriho chlapy běhají po městě, aby mohli Morelovi natankovat? A Dino tě sem pošle hlídat káry? Hele chlape, co si zač? Ty znáš Dina? Jo, znám Dina. Jednou jsem měl možnost ho pěkně zezadu uškrtit, jenže z nějakého důvodu jsem to prováhal. Taková šance. O čem to mluvíš? Měl jsem to udělat. Měl jsem se na to vysát a sejmout ho, než se to všechno podělal. Jenže to ne. Protože jsem byl pitomej kosto, co z nějakého důvodu nedělá, co se mu řekne. Kriste, člověk se může snažit sebe víc a pak ti to někdo takhle pose. Strať se, kámo. Když se to dělá, nemáš to v ruce. OK, tak to jsem mluvil něco. Toho těla se trošku zbavíme. Tak, asi ho hodíme sám, ne? Jo, hodili jsme ho do té káry. OK. Vezmeme se baseballu. No tak, Tome, utíká nám čas. To mi je jasný. Tak mě nech žít. Jo, porhle. Řádně. Hej, paniotikáry! Pošli ho převej, Tome. Ty snad toužíš po smrti. Spíš ty toužíš po smrti. Jestli tak blbě vytáváš. Ale ne. Jo, pořádně. Rozhodně ne tak snadno. Vezmi flašku. OK. Tak už bude? Já chci
OK. Oh. Já myslím, že je mrtvej. Už se spál? Bum. Dám ručku. Skočím a nedoskočím. Aha, já jsem to věděl. Já jsem věděl, že pojedu za mnou. Dám ručku a jedem. Nenapal tu to. Chvilku. Ježiš, to malo napálit. Děj, nebude pozdě. OK. Já bych mohl být v Tokyo driftu. Akorát žůbu. Je to sajti? Chlupatý najdou. Uní! Asme háj. Děj, pojď. Jedou za náma. To není dobrý. Pojď. Já budu zase dát růžku. No ale týpek to tam někde napálil. No tak nic. Tak jsem vzal ten hydrant. No tak to je blbý, no. Jestli má v kapse náčelníka. Ježí, on chce nakecat tu práci. Tak jdi. To mi je jasný. Občas klídeček. Pak jsem najednou postával na dvorku za barem a krafal s Vincenzem. Uběhlo 10 let a já jsem pořád tady. Akorát mám teď oblek. A vinný je starý dědek. Já vždycky myslel, že do rodiny se dostaneš jen skrze známosti. Bráchu, strýčka nebo... Ale jo, to taky. Třeba ti přijmou bratrance nebo máš jako Karlo tatínka, co se zná roky s Donem. To třeba znamená, že máš na začátku větší důvěru. Ale jinak nás spousta chlapů přišla prostě z ulice. Myslím, že tě předvedu k šéfovi a dáme si pár kapek. Žádný plány nemám. To víš, že nemáš. Plán je totiž takovej, že do vinného nalijeme tolik chlastu, že ho Luigi zase vyvalí ze dveří. Byla to krex. Jo no, bavili se. Proč? Byla to snad. Tohle je lepší. Čerstvý vzduch ještě nikoho nezabil. Co když? Možná proto ty okýnka jsou. Ne, co tam bylo? Co?
co je dobré pro biznis a moje chlapce. Ale Morel je horká hlava. A všechny ten vztek jenom vyžírá mozek. Když se rozčílí, je z něj hlupák. Ničeho takového se u Toma nemusíte obávat. Celý to zmaknul jako nic, šéfe. To rád slyším. Mám tady rostoucí biznis. Hodil by se nám někdo na pomoc kolem baru. Občas pochůzky a zajišťování včasných splátek. Troufneš si? To by pro mě byla čest, pane. Výborně. Výborně. Pauli, já sám se už za tebe zaručím. Ale pochop, řídíme se tu určitými pravidly, takže dobře poslouchej. Za prvé, žádné klení v mém baru. Máme miliony slov. A jestli se někdo potřebuje uchylovat ke kurva sem a kurva tam, tak je to nevzdělanec. Za druhé, neobchodujeme s narkotiky. Nechci vidět žádné svetované trosky, ať se svoje lidi tráví Morello, když chce. A nakonec, nezaplétej se s policií. Uplacených máme jenom pár. A jestli zajdeš příliš daleko, ostatní po tobě půjdu. Rozumíme si? Ano, pane Sawyer. Pak je tu ještě poslední věc, Tome. Pauliho ani sám asi nedrží, protože jsou silní. Jistě bych našel spoustu drsnějších chlapů. Tady Franka si nevydržuju proto, jak je chytrý. I když s čísly dokáže doslova kousnout. Všichni v téhle místnosti nepostrádají jedinou vlastnost, na které mi záleží. Jedinou, na které by mělo záležet nám všem. Víš, jaká to je, Tome? Jsou věrní. Přesně tak. Když vůči mě budeš čestný, budeš žít na vysoké noze. Ale jestli mou důvěru zlomíš, tak... Done Salieri, toho se z mojí strany nemusíte bát. No dobrá. Je, co tam vyskočil? Z té hry, co tam vyskočil určitě, asi bude taky video. War Thunder. Výborně. Jak mi vyhádl. Luigi, najíme se. Jo no, vítej do rodiny, čumínku. Náš barman Luigi není zrovna extra kuchař. Ale Maro. Jasně. Kapitolka dokončila. Co kdyby jsme udělali ještě nějakou kapitolku? Jo, natáhne to na půl hodiny. A fouká to taky. Běžná rutina. Fouká tak idiot. Nosil se Benny, roznášel svatby. No. Krovali a vyprávěli historky ze staré země. Většinu času jsme pročekali. Říkal jsem si, že mě snad život Salieriho pandě neseme, ale Pes tady chodí. věděl jsem, Au, už jde do města. jo. Čeká tě šéf. Díky. Chudák, teď ten bude řachý na vozejku. A vypadá to, že už. Omlouvám se za zpoždění. Sedni se. Dnes vás čeká výběrovší. Takže ty budeš řídit tohle Pauli a sam obstarají zbytek. Bude to ruky. Čeká nás jenom pár zastávek. Byl z motelu se minule s platbou opustil. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Žádný problém, šéfe. Pokud to nebude nutné, nikomu neubližuji. Naši klienti musí pochopit, že jim poskytujeme cennou službu. Musí ve vás vidět strážného anděla. Musí věřit, že je ochrání. Plávání, hrát se nechte model. To není náš směr. Ale účty se platí. A to bez výjimky. O to se postaráme. Staň ti Tralfovi. OK. Jasně, šéfe. Vinny říkal, že pro tebe taky něco má, Tome. Tak za nic zrej. Nejspíš nic jenom povypádat, jak před 20 lety sejmul nějakého chlápka. Asi tak, no. Si myslím já. To co po mně máš? Není. Jo, na tebe
Tak to se To nepočítá. se nepočítá. Navěř tamhle na ten terč. Dobrý postoj, vypadáš drsně. A teď cvak, cvak, cvak. Krás. Mozek po celý zdi. Fajn. Teď zkus nabíjení. Já nevím, jestli to jako funguje. Komoru a jdi na to. Pojď, vrum. A ještě něco. Nesmí být vidět. Zastrčí za pásek. Jak můžeme, až se začne střílet, za něco se schovej a neposer se Z toho. Díky, Vincenzo. Vážím si toho. Hele, Vincenzo, jsem pro Franka a šéfa. Pro tebe Vinny. Jdeš počkat. Kouknem se, co tu mám. OK. To Až se nevím. venku dostaneš do potíží a budeš chtít víc olova nebo železa, zajdi za strejdou Vinem. Však víš, kde mě najít. Jasně. Neboj se. Nezajdu za ním. To jsou tři. Mluvil jsem s Biffem. Morel je prej z těch aut pořád pěkně vytočený. Ale co je pro něj ztráta několika autáků? Vždyť jenom na téhle straně města má 5 dalších garáží. Něco na tom je, Pauli. Chlapi, přece kurva víte, jak to chodí. Je to furt dokola. Morel udělá tohle, Salieri zase tamto. Nějaký auta tady, nějaký klas tamhle. Vždycky se to na pár týdnů sklidní a pak to začne na novo. Svět se točí dál. Jo, ale je to měsíc. A měsíc je složený z týdnu. Tak přestaň. Tak asi 3,5 týdne. OK, tak jdem. Super klobouk máš. Co to je? Nějaké noviny. Když to číst nebudu, tak to tady chvíli necháme. Můžu se přečíst. Končím. Víš, jak se do takového kousku dostat, Tome? Ježiši, tam je zase moh. Pohoda. Doufám, že ta černá šmouha tam nebe. Trošku štvát. Moucha. Uč se. Ty jsi normální kouzelník, Ralf. OK, tak to zkusíme. Hop. Bum. A máš to. Tak jdem. Tak se mějte. Chlapi. Ježiš, ta moucha mi tam sara. Jako první je ten má pekárnu na Longman Street, víš, kde to je? Jo, určitě ví. Když to byl taxikář. A ten ručku dej. Ne, tam se zase stojí, tak to trošku objedem, ne? Chichy, vole. To troubení je fakt blbý. Pojď ručku daj! Dotáhli jsme to docela dobře. Tak fajn, tady to je. Dneska jenom sleduj, Tome. Když to jde hladce, je to brnkačka. Když se chtěj být, musíš občas myslet za pochodu. Jasně. Jen se mě drž. Sam zase předu, Pauli zase vzadu. Klasika. Samé, Pauli! Co máte? Dobře, co malá Julia? Ta už tak malá není. Začíná být proti nás stejně jako její babička. Já slyším, ale fakt, že jo. Tak co tu máme? To se zavírám. No tak nějaký problémy? Potíže s nějakýma grázlama? Ne, nic takového. Takže prachy máš? Jo, mám je nachystaný vzadu. Skoro
skočím. To mi pro ně dojde. Ty jsou sraní kresy. Tenhle měsíc je to slabý, sami. Básil se, že nebudeme mít dost. Kde jsou ty prachy? Infame, fetosi, poi ci succhiate il sangue. To sebral. Já jsem dal pod rukáv, se to asi strčil. To hra z roku 2. No určitě. Dáme ten týpek, ježiši, co dáme ten týpek čum? Nečum. No, drž to. Už ujíždím, dělej. Tu krásu obřesíš. Tak fajn, další na řadě je Eugene. Čínský obchod na Tallow Street. On je štěstí. Že? Drží se, ale prý to přebírá jeho synovec. Pojď ručku zase. Víš. Aj. Jmenuje Eugene. Je to Číňan, ale zítra jako Eugene. Takže mu tak říkáme. Paulín mu tenkrát narval hlavu do pokladny. To bylo v 27. Ní. Když děláme pokusky, obvykle nelikvidujeme každý auto na silnici. To je takový naše pravidlo. Asi tak, no, ale tam je takový. Byla to sranda. Od té doby žádný problémy. Když se koukneš, pořád tam tu krev uvidíš. Nejde to smejt. No, tak asi když je to jsou 3 roky. Pojď, dám ručku. Pojď. Oni. Kámo, týpka jsme jenom lízli, máme ani klev? A trošku máme čmouchu, ale to nevadí. A týpek prostě stojí. Vezmeme půlku zad a týpek stojí. Kámo, co máš za problém, to už musíš trochu musnout. Kámo, já to nebylo, to bylo trochu... Teď nějaký urval kus zad, takže na střeč máme flek. No tak, týka. OK. Tenhle si obsarám sám. Aha. Jseš si jistý? Jsem si jistý. OK, tak týpek tam jenom půjde, proto jsou... Kdo si ten obchod vyřídí sám? Já, když se v Paulín nahromadí pára, musí někde vypustit. Pak je lepší nechat ho bej. Prostě to tak má nastavený. Občas mu to můžeš slyšet v hlase. Čas od času ho necháš bej. Pak je spokojený. Když bez chodí. Teď si ten Eugenův synovec asi moc neužije. Když se Paulí rozjede, nejde ho zastavit. Kdysi jsme takhle chtěli zmáčknout jednoho krejčího v Holbrooku a ten nakonec skončil Na ozejku. Tak už pojď. Už jde. Je to rychlý. Já jedem. Je, než se to ukážou sajti, Tome. Další na seznamu je Bill z hotelu. Eugenův synovec sám zaplatí příští týden a přidáku má i bonus. Jak je na to? Bude v sajku. A co pokladna? Jo, tak na tý je kapka krve. Kapka? Nic, co by nedokázal setřít. Až se zase postaví na nohy. Jestli vůbec se postojí na nohy. Vyrazíš s náma zase někdy, Tome? Mohl by si poslechnout další historky o čínských synovcích, co musí trhnout krev z pokladny. Ale jo, nebylo to nic těžkýho. Nic těžkýho. Co myslíš tím? Nic těžkýho. Nevím. Přijde mi, že vám to jde samota. Třeba mě to půjde taky. Takže by to zvládnul každý. Já s Paulím tohle děláme už kolik let. A ty sem napochoduješ a všechno víš, všechno znáš. To přece netvrdím sami, já... Děláš to jen jediný den. Nemáš páru, co musíme dělat, nemáš páru... Už je tady tak měsíc, kamo. Samé, asi myslel... Ne, Paulí, tenhle smrad si myslí, jaký je mistr. Takovýhle machírky posílám na Krchov. Myslím, že by se směl omluvit, Tome. Tak omluvit, jo? Já bych se i omluvil, kdybych nevěděl, jak se mnou chcete vyjebat. Dostal si ho, Samé!
když nastoupil malý Tony, měl jsem ho už na kolenou, než mu došlo, že si z něj dělám prdel. Jo, ale ty jsi svedla o poznání líp. Kamion. To hajzlo. Jak já to tady venku nesnáším. Ty to nesnášíš skoro všude. No jo, ale tady O. je hrozný. Tam je nějaký hangár asi. Daleko z města. Mimo město je to nejbezpečnější pro obchody, pro karvan, prostě pro většinu našich kšeftů. Dneska můžeme čekat velký prachy. Chlap je zadlužený. Jo! Jestli to nebude balík, šéf bude nasranej. Já tohle místo generuje pěkný zisky. Největší balík často vyděláš na místech, o kterých bys dvakrát pohledem nezavadil. Nedávno si v tom hotelu přišli na životní kšeft. Pro kubánský rum je to poslední zastávka před Lost Heaven. To se vozí tak daleko. Jasně. A díky tomu ho my Můžem prodat tak draho. Víš, že už tam Teď probíhají všechny Ah! Salieriho má teď pod ochranou, ale pouští tam i ostatní rodiny. Morela, aby byl klid. Jasně. Navíc je to tak daleko, že je to každému uprdele. Dokud to všem ponese prachy, nikdo se do toho srát nebude. No tak to je jasný, že jo. Všechny prachy, plast, oni se potom nedají jebat, tak to je. Výhledu na chodníky a ulice, Že bys neměl slabost pro přírodu, Pauli. Ten nemá slabost pro nic. Pro přírodu, pro venkov, pro město. jak já to tady nesnáším. Jako když se musíme brodit polem, aby jsme si přidali nějaký skurvený chlas. Vždycky skončíš po kolena ve sračkách a k tomu je tma a zima jako kráva. Tak fajn, tady to je. Konečně. Počkej na nás tady, Tome. Hned jsme zpátky. Dobře. No, ok. Ta tačka tam nebyla, ale. Jo, ta tačka tam nebyla. Ale to nesmíš, Tome, to nesmíš. Kurva, koupil jsem to. Pane Pauli, věřit se nemůže, odteď je to tady naše. Kapíš? Neskoušej se vrátit, jinak dopadneš hůř než tvý kámoši. Běž prosama, chtějí z něj vyplatit informace. Musím tě dostat k doktorovi. To počká. Kámo, týpek to dostal normálně do boku a drží se normálně. Tak. To je úplně nikam jinam, kde se držíš. Okay. Kámo, ty jsou tak za po hlavě. Jdeme, že budeš kubat. Jop. Prohledáme to tady trochu. Oho, co tu máme? Že vymenší kalibr. Vůle. OK. Tak co mám tady? To nic. Mám tady něco? Jo, aha, ty na balkon. Daj, Pauli? Čau. Tak. Co tady? Je tady zase ložnice nějaká. A tam bude záchod, jo. Musíš. OK. A rozmlátit trošku jejich chlapovi tomu pomůže. Rozmlátit na dráhy, takový sviňák je strašně chlapej. A já jsem Se dívat, jak
to asi těžko. Já jsem myslel... Lež na zemi. Ne! Oh. Oh. Nedopadlo to docela dobře, ale... Proč ne, jo? Teď jsem byla. Kamo. Aspoň dotočit tohle video. Krože. Tak pojď. Je to. Pojď opatrnej to ne. Skryš se. A buď sticha. Ještě jestli tu ruku nejel trošku vejš. Pojď. Zase vezmu tu brokádu, ne? Naprosto. Ale ta brokáda je stejně tam, kde byla. Jsem ji dovzal a dal ji zpátky. A dal jsem nový letníka. Tak pojď. No. Potichu, doděláme tady tu misi a zase. A uvoď. Tak pojď, jdeme. Zkuj se. Musím se stáhnout. Tady lékárna byla, jo. Pojď, dámaj. Uděláme to tu. Asi těžko, kámo. Přeskoč to. Samé? Že ti ale zřídili, kamaráde. Tak pojď. Bože můj. Dáme ti zase. Jaj, bože můj. Máš tvůj nořínek. A kdyby zase Titan? Sebral ty prachy, Tome. A to už nejda chytí. Uvnitř, je dobrý. Tak mazej pro ty prachy! Jo, mám nekonečno. Díky. Pojď, aspoň odprásím to auto, děj. To je dobré. No dál. Ne, koukej na cestu. Kdyby mi došla skutečná cena, co to obnášelo dostat se dovnitř? Měl jsem se sebrat a vypadnout. Ale už jsem
ukážeš na ty dveře. Dopadlo to tak, jak to dopadlo. To je ukončeno. No. Nebylo to jednoduchý. Tak, krapet. Dobře, to by bylo asi pro to video vše. Pokud se vám to video líbilo, dej like nahoru, dej palec nahoru a pokud ti video nelíbilo, dej palec dolů. No, já se na tebe budu zase příště. Jo, a nezapomeň dát odběr s zvonečkem, palec, jo. A já se na tebe zase budu těšit příště. Čau.